Čau. Čau, kde jsme? Na Dolní Moravě. Tyjo, to je hustý. Ježíku. Hejbe se to úplně brutálně, se to hejbe. Většinou zážitek je nejlepší na poprvé, že jo? Na podruhé už to není ono, ale jako doporučuju teda. Já že chci, že to chci. Že jsem si vzal tu bundu aspoň. Tak co, Šáry, jak se cítíš? Zdraví, prosím. Já se fakt bojím výšek. Houpe to? Houpe to, prosím. Poznal bys to na mě, že se bojím? Teď už ne, teď už se přetvařuješ. Přetvařuju? Puse. Ne, ne, puse. Ne, já mám... Dobře? Podívej, tamhle jsme jezdili. Jsme nahoře konečně. Tak pojď, vyfotíme se. Pojď. Prosím, pojď si. Pojď se vyfotit s tím údolím. Ne, Jiříku, tady. Proč se chci vyfotit s údolím? Tak kdo říká, že nechce na kola? Ano, já přiznávám. Výjimečně. Já jsem úplně nadšená. Tak tam se tlačí ty páky furt dolů. Tak jsme teďka na Budrém trailu a teď jedeme na těchto kočardách. Je to fakt hodně super. To je to zážitek. Rozhlednu. Wow. Tamhle skywalky. Tada. Tamhle jsme byli. Jo no. Tamhle jsme jeli. Ale prostě.
už máme konec, no, škoda. I bydel dopitej. Škoda. Kola vrácený, jdeme domů. Ale vyšly nám tak baterky. To jo, no. Vyšly na turbo. Já už jsem pak musel šetřit, to turbo mi bral moc šťávy na elektrokole. Je to